kolejka. Tak ještě jednou dobrý den, vážení návštěvníci. Já vás vítám v severní části Moravského krasu v Punkevních jeskyních. Přes 1100 jeskyní. Z přístupněných veřejností však jen 5. Má 13 a druhý 16 metrů. Kdo staří se objeví na 300 nejaktivnější krátký, neustále po něm spletá voda a pod ní na tzv. Svatém kopečku tvoří tisíce menších či větších syndromů. Původně zde byla lidská skalní kuklina hluboká 5 metrů. Ostřelovaný kámen se nevyvážuje.
Já si to myslím, že to je jenom na to.